Já si pamatuju, když jsem to hrál v beta verzi, tady tu poušť, bo, jak jsem z toho byl nadšený, bo. Úplně říkal, že to krásně a teďka jen ty... Jo, chuj, mně se to, vole, otevřelo tak čtvrt kilometra před dopadem, takže tam už nebude lůžit. Proč se vypadá jenom 3 lidi, vole? Ostatně zdechnem, vole, to je marný. Nebuď pesimista, buď optimista. Ty vole, mě první místnost, nic? Nic, přesně. Já jsem ani ten skar jsem nestihl vzít, vole.